Dobře. Nice. Mám jednoho vevnitř. Mám druhýho. Máš sekundy. Hejtlej. Zdrádu, hejtlu. Baka dynamit, slyším. Áho, nice. Ty pičo. Má jeden hit looker, no, ale... Já mu dal za 4. Mámo. Já mu dal za 103. Baka mám takovou. Ale... Mám jí. No, ty jsi blázen. Krej to tam, Luboši, ať sem nejdou. Hele, dobrý? Pro mě zkusit. A do... Ty pičo, to byl dynamit jako kot. Tady je. Mámo. Zmrde zasranej. Ještě tu je další. A má kůž. Tady. To je on. To je ten. Tady jsou 3. Vydržte. Chvíli. Čo, já vůbec netuším. Ale my jsme se asi tradeli navzájem. Mámo. Kde je ten poslední? Netuším. Aha, on je tady. Jdi mi zvednout, jdi mi... Mám jí. Jo, hele. Mámo. Měl by být mrtvý všichni. Hit? Jo? Já běžel zpátky nahoru. Bacha. Jeden dole, Jo. Koukám. Jeden ještě tady dole. Mámo. Mám jeho bounty. Nice. Je nahoře stále, jo? Jo. Kouknu. Já mám průrazný už. Ne, hele, zvednu se. Dobře. Hej, bacha. Mámo. Jo. Ohnivák po nikde. Já vím. Já chci pryč! Co to bylo? Chytej, hajzle. Užij si to tam. Oh! Hoří. On nemá nabito. Mám jí. Nemá nabito, hehehe. Ty vole, týbek, hajzle. Jo, tamhle. Jeden hit. Mám jí. Máš jí, paráda. Ty vole. Zasranej obrně, zjebu do vajec. Oh shit.
Jdu. Ty vole. Dobrá. Jde. Zabil tam. Mámo. Nice. Do píče. Ty pičo. Co je? Mámo. A za tím je další. Tady. Aha. Vykouknu. Mámo. Ještě ten druhý. Říkám, jsou dva. Tady je. No. Oh. Vole. Už tam, už jdu. Zapál jsem jí. Oh shit. Mám jí, zabil jsem jí taky. Má jí. Dovnitř. Jo, dobrý, děkuju. Hele, Co se do tebe dám? Bacha, je nahoře. Je tady, jo, nahoře. Mám jí. Je zabitá, pojď si vzít bounty. Jo. Má luk. Jo. Jeden hit. Přebíhá. Mámo! Dobře. Já ti dám nastražený luk, vole. Má poison, má tam poison. Hele, poda. Jo, jsou mrtví, oba. Mám jednoho. Mám jí, headka. A jo? Ne, to je jiný. To tak dělej ven. Hele, je tam sám na střeše. Jde healovat toho svýho. Máme. Hej, tady skáče. Jeden hit. Hej, počkej, on je tam ještě. Máme. Nikdo. Ne, za náma, tamhle. Je tam? To je zombie. Kde je? Mámo. Kde je? Tady je, přímo tady. Mámo. Tady je další. Mámo. Pojď sem. Jo, je dole. Mámo. Ale ještě pak jeden je na střeše. Jo, je tady hned vedle. Je hned vedle toho, jo? Jo. Běží. Mám jí. Aha, dynamit. Vole.